teda na těch demonstracích. Je to super. Humoriáda. Zpívej. Jenže kam až se rozehráš. Wow. V cizích stájích jednou rana zazvoní, i těm jezdcům na koní, co stále vedou svou cestou šedou. A pak koně klus promění v cval, nic jiné nebude dál. Svět promění se pak, koně klus promění v cval, nic jiné nebude dál. Svět promění se. Až ten vítr zavane, splane srdce hlavane a začne být, zavládne klid. Oči jezdců spatří svět, obzoru kam chtěli jít, kde spočinou, kde spočinou. A pak koně klus promění v cval, nic jiné nebude dál. Svět promění se pak, koně klus promění v cval, nic stejné nebude dál. Svět promění se pak, koně klus promění v cval, nic stejné nebude dál. Svět promění se pak, koně klus promění v cval, nic jiné nebude dál. Svět promění se pak, koně, wow. Ještě everybody, ne? Promění v cval, nic jiné nebude dál. Svět promění se. Tak a tohle je náš YouTube kanál, naší noční směny, která běží na MOL TV, to znamená www.malol.tv, každou druhou středu 12 hodin živě, od 7 od večera do 7 do rána. A tady na našem YouTube můžete vidět úryvky, bonusy, takže odebírejte, všechno uvidíte. Skvělý. Čau.